Takže čus lidi! A dneska budu dělat tutoriál na jakoby tajné ataky, dá se říct, charakterů v JJS, neboli JoJo's Shenanigans. Pokud tuhle hru neznáte, tak je to vlastně podobné do Strongest Battlegrounds. Prostě se tam lidi fajtí a bijou se, jo, a mají abilitky, třeba tahle. Jestli to trošku stane. Takže ukážu vám, jak udělat třeba Hollow Nuke. Prvně musíte mít Awakening, jo. Musíte prostě získat Awakening zase. Potom tak musíte dostat někoho na málo životů, jo. Takže prostě tak jestli to slim úplně, nebo ne, takhle. Tak, no prostě potom musíte prostě někoho dát na málo, takže musí mít málo životů prostě, jo. Prostě zmátíte. Já tady mám dummyho jako prostě ukázka, normálně by to byl normální hráč. Nebo aj vlastně klidně ten dummy. Takže zmátíte toho člověka na životy, kdy jste si jistý, že už jakože ho zabije Lapse Blue, takže dáte Lapse Blue. Potom vidíte, že ta Lapse Blue ještě jakože a potom dáte Reverse Red. Bylo to moc prostě jde. No, prostě když má ten člověk málo, tak jakoby když umře, tak ještě zůstane a potom dáte Reverse Red. A máte to. Tady je tahle ustavec. Jo. Protože když dáte normálně lebzbu, tak vidíte, nezůstane jakože v tom vzduchu ještě navíc. Jo. Ale ještě Gojo má ještě jednu takovou tu tajnou abilitku, což je 0.2 second domain, takže zase Awakening potřebujete. A když dáte, tak teda Gčko a rychlé GPko. A tady jste si vidíte. No a teďka tak budete prostě rychlí. Jo, mega rychlí. Vidíte? Tak, jo. Ale když, ještě tady tohle ukazu. Když zabijete více než 2 hráče, tak budete mít cutscénu, kterou vám teďka ukážu. Tak a teďka by měla být ta cutscéna, ne? Tečka, co? Jo, to musíš mít ty jejich hlavy, aha, takhle. Tak. Tak. Já jsem měl jenom jednoho, sakra, počkat. To musím udělat, abyste to viděli. Tak, pojď. No tak. Já vám to fakt chci ukázat, ale tady takový... Ne, počkat. Počkat, se to... Prostě vám to ukážu. Tak. Jo.
Co to je? Jo, tady. Tak a potom se vám ukáže taková cena. Moment, to není ještě ono. Jo, pokud máte víc než 2 hlavy, tak budete mít tu cenu. Tak. Tohle se stane. Tohle je ta cena. Takže to byl všechny Gojo. A teďka Sukuna nevím. To taky ne. Megumi. Jo, Megumi, já si to nepamatuju, takže pardon. Jo, ale vím jak udělat toho. Jo. Tak, takže ultimátku potřebujete. A já vím, jak udělat druhou ultimátku, ale hodně lidí tohle už ví, ale stejně to jako ukážu. Takže první ultimátku udělat. A potom, tak když dáte Gčko, tak se stane tohle. A tohle musíte udělat dvakrát, takže ještě Gčko. A teďka tak máte druhou ultimátku, která je mega OP, protože můžete udělat třeba tohle. Jo? Jo a... No. Tohle je mega OP. Potom Facebliss. Jo, to je tohle. Tak. Kašin Rushdown. A ještě Headsplitter. To je, myslím, to musí vás někdo ataknout. To je jako counter. To je counter totiž. Počkat, musíte... Jo. Dáte ten Headsplitter a někdo vás musí ataknout a instant killnete ho. Tak, takže to byl na hypo. Switch, nevím, to jdu, Jugolama, nevím, nemám sim, ne, to taky ne, ty dva nemám, to už je všechno. Jo, tak jo. Vím, ukážu vám, jak udělat teda Black Hole. Tak, takže máte ultimátku. Musíte umřít. A teďka. Takže Gčko. A teďka držte Rko. Držte Rko. Černá díra. Takže to je overpower. Můžete s tím získat mega hodně killů. Rovná se hodně peněz. Jo. A to už je asi všechno. Jo, to je všechno. Tak. Krátký video, 8 minut. Tak. Just lightning, wow! Just